Jak jsme mohli vidět hned na začátku, Petr vlastně vedle ní nechce spát, a, a, a c, jako to, z čeho, nebo myslím si, že a, to může, možná může být ze strany Andrej a vlastně Pítr s tím ani nemůže vlastně nic moc dělat, protože přece jenom a, pořád je to ta hra a pořád jí musí hrát. Mhm. Doufám.